Vidiš da smo velika meka. Ali bosov te dekel da to. Tak mi se frajera, mislim da se više. Se malo skota vi bre, ne se baš. Vidiš što se. Mislim to je vaš pa. Pa strašno je to meke, to ne vem po što im tek robija ta. Oni te mega nije. Oni je vladni. Da sad je roma i sad je roma meke. Ne musi žani zakori, steći jaka na kod. To je na take podlone vozenje. Neki naša. A kratko dobera će. Nije cele. Ja sam razmao Megana, sam pa život je nigdje njeg sam renul ta nije. Piški. Drobna knjiga. Jak to kura nějaký ti vybral, ale ten radiátor. Ty jsme chtěl to volku a radiátor stále tam. Něco volku. Celá palubovka volku. Všetko. Tedy jsme vytrhli. Čekal, on to vyřešil to na Vrakovicku, viděl, pane se vytrhol to, no, tak ale ty to nemůžeš trhat. Čekal, on to aj tak jiný věc, co dělá předat, tak je mu to jiný. Janči! Ano, jsou na šelf. Ha, já mám tu, možná na kladek. Já se ale troška rýbu. Dávaj se. No nám by rád, lebo... Tam je Tomášo, Evky a... Berte si, děti.